Tak dneska budu mluvit o takové věci, která souvisí s moudrostí. Začnu zase trošku z dálky. Dneska ten běžný život, s kterým se setkáváme, tak je plný různých, nechci říkat pastí, ale komplikací. A s řadou věcí si nejsme schopni sami jen tak poradit vlastní silou, vlastní moudrostí a potřebujeme návody. Když to vidím, tak setkávám se s tím běžně, tak kde jaká hospodyňka dneska potřebuje recepty. A když chci něco vařit, tak si klikne, dneska je to nejjednodušší, že jo. Dřív byly ty tlusté kuchařské knihy, ještě máme mnozí doma, ale dneska si prostě člověk klikne na internet a tam na něho vypadne přehršel receptů a najednou ví, jak to udělat. A samozřejmě ty jídla, která se vaří pravidelně a denně, tak, nebo často, tak na to recept hospodyňka nepotřebuje, ale jakmile je to něco, co nevaří tak pravidelně nebo nepeče tak pravidelně, tak se do toho receptu radši podívá. To je úplně takové to nejsnažší a nejbližší asi přirovnání. Ale stejně tak máme spoustu receptů na spoustu dalších věcí. A dneska, jak jsem zjistil, a jako znám to i já sám ze své zkušenosti, tak skutečně my jsme schopni se pustit do řady věcí. Já se pouštím do věcí, do kterých bych se dřív vůbec nepustil, třeba, a to určitě ví mnozí taky, ale nejdřív se podíváme, jak se to dělá. Nebo nejdřív si to nějak zjistíme. Co k tomu potřebujeme vědět. A to jsou takové ty běžné věci, s kterými se setkáváme a my na to potřebujeme návod. No a život jako takový, život myslím, takový ten každodenní život, je také složitá věc. Kdyby to tak nebylo, tak by neexistovalo mnoho a mnoho návodů na život. Když jdete, já jsem se díval, když jdete do knihkupectví, anebo se podíváte na nabídku knih běžně v prodeji, třeba i přes internet a tak zjistíte, že je tam spousta, ale opravdu spousta různých návodů, jak vychovávat děti. Návody na šťastné manželství. Jestli fungují nebo ne, to nechávám stranou, jo? Ale prostě tak. Jsou ale návody, a nejenom návody, takové ty knížky, které vám říkají, jak máte žít, na co si máte dát pozor a čeho se máte držet. Jsou návody nebo různé kurzy, do kterých lidi chodí, aby se jakoby vylepšili svoje postavení, a teď nemyslím, jako aby získali práci navíc, ale spíš jako postavení v tomhle světě. Jak se chovat, kurz asertivity, kurz sociálních dovedností. Takovýhle kurzů je strašně moc. Živí se na tom spousta lidí, různí lektoři, kouči, dneska se tomu říká kouči, lektoři, poradci a podobně, konec konců často i pastoři taky slouží víc jako kouči, než jako pastýři, což je někdy smutný. A člověk si říká, a proč to? To je dneska ten život o tolik složitější, než byl odjakživa. Já si nemyslím, že je o tolik složitější. Samozřejmě složitější jsou technologie, které nás obklopují, složitější jsou některé vztahy, teď myslím spíš takové ty, jo, nejenom mezilidské, to taky trošku, ale hlavně takové ty mezinárodní vztahy a politické vztahy a prostě ty věci, které na nás z různých stran různě útočí, zákony, často nesmyslné a podobně. Ale ve skutečnosti my, pokud se držíme Pána Ježíše, pokud jsme naplňováni Duchem Svatým a pokud posloucháme jeho slovo, tak už toho moc dál nepotřebujeme.
Jasně, potřebujeme nějaké vzdělání, potřebujeme, to v každém případě. Další věc, kterou potřebujeme, pokud chcete jezdit autem, musíte jít do autoškoly, bez toho to prostě nejde, to vás Bible nenaučí, jak se jezdí po silnici a čemu se vyhýbá. A na některé další věci potřebujeme samozřejmě nějakou učebnici, nějaký kurz nebo něco takového, ale řada těch kursů asertivity a kde čeho dalšího je opravdu zbytečná. Víte proč? Protože všechno, co potřebujeme, já už jsem to mockrát říkal, máme v téhle knize, to je nejdokonalejší návod na život. A pokud se tohoto návodu držíme, tak potom spoustu dalších věcí, které hledá tenhle svět a za který platí, aby byli úspěšnější, aby byli moudřejší a podobně, tak my za to nemusíme ani platit. My jsme naopak Pánem Bohem vyzýváni k tomu, abychom se drželi toho, co on nám říká. A on slibuje, že jestliže to tak uděláme, takže prostě nám požehná. A požehnat znamená, že nás provede radostně, šťastně a spokojeně tou cestou, kterou jdeme až k tomu řádnému konci. My známe, jak to Pán Bůh dal. Izraelskému národu dal svůj zákon. Ten zákon je poměrně dost složitý. Izraelci tam mají 613, si vytáhli ze starého zákona, 613 nařízení, takových těch věcí, co jim říká Hospodin, tohle dělej a tohle nedělej. Tak těch 613 se tam dá najít, když byste podrobně hledali. Některé z toho jsou ale úplně zbytečně, jak bych to řekl, zbytečně zopakované, kdy oni mají nařízení na některé věci, které už jsou zahrnuté v předchozím nařízení. Ale tím se nechci zabývat. My známe 10. 10 základních 10 božích přikázání. A obecně se říká, a to vám řeknou i lidi nevěřící, kdyby se tím každý řídil, to by bylo na světě krásně. A ono ano, je to pravda, přičemž vlastně první 4 z těch přikázání se týkají božích věcí. Kdyby se člověk řídil všema 10, tak v tom je i vlastně ve 4 těch přikázáních nějakým způsobem skrytý vztah k Pánu Bohu. A v těch 6, někdo říká i 7, to je jedno, je ten zbytek, pokud jde o ten vztah k lidem. Je to jednoduché, ale někteří, a možná se vám to stalo taky, mě taky kolikrát, jsem si říkal, chtělo by to nějaké rozpracování. Tam je to velice jednoduché, to přikázání, nebudeš krást. Jasně, my víme, co to je krást, že jo? Ale co když se to nějak ještě rozvede? Nebudeš zabíjet, a co když se to nějak ještě rozvede a podobně? No a ten Mojžíšův zákon to vlastně rozvádí. Ale je dlouhý, široký. Ani Židé ho neznali. A my dneska žijeme v době novozákonní, kdy Pán Ježíš říká, že celý ten starý zákon se dá vyjádřit 2 z těch přikázání. Milovat budeš Pána Boha svého ze vší své síly, mysli a božnosti a milovat budeš bližního svého jako sebe samého. Pán Ježíš říká, to je celé, stačí. My víme, teoreticky to všechno víme, ale je dobré si to tak nějak někdy připomínat, co to znamená. A v Bibli máme, a teď se dostávám k tomu, o čem chci mluvit, jako by to byl úvod, jednu knihu, která je skvělá jako rozpracování božích záměrů s námi. A schválně, jestli víte, která kniha by to mohla být. Přísloví. Ano, správně. Kniha Přísloví. Čtete knihu Přísloví? Jo? Někdo ne, někdo víc, někdo míň. Já vždycky radím lidem, aby si ji přečetli vždycky na začátku roku.
Proč? Protože on to člověku připomíná, nemusíte na začátku roku, spíš bych řekl aspoň jednou za rok, jo? A na tom začátku roku to připomene zase, to je taková nějaký předěl, že jo, zase něco dál. Přečtěte si každý na začátku roku knihu Přísloví. V podstatě vám to dá jednu kapitolu na každý den ledna, vám to dá a ono vás to jakoby nasměruje dál. Já bych teď se u té knihy Přísloví chtěl někde, nebo na chviličku zastavit. Možná začnu jednou věcí, a to tím, že přečtu prvních 10 veršů z 3. kapitoly knihy Přísloví. Řečeno toto. Můj synu, na mé učení nezapomínej, ať tvé srdce příkazy mé dodržuje. Prodlouží ti dny a léta života a přidají ti pokoj. Ať tě neopouští milosrdenství a věrnost. Přivaž si je na hrdlo, napiš je na tabulku svého srdce. Tak najdeš milost a uznání v očích božích i lidských. Důvěřuj Hospodinu celým srdcem, na svoji rozumnost nespoléhej. Poznávej ho na všech svých stezkách, on sám napřímí tvé cesty. Nebuď ve svých očích moudrý, boj se Hospodina a od zlého se odvrať. To dá tvému tělu zdraví a svěžest tvým kostem. Cti Hospodina ze svého majetku i prvotinami z celé své úrody. Bohatě se naplní tvé sýpky a moštem budou přitékat tvé kádě. Tohle bych řekl, že takové shrnutí božího plánu nebo božího vyučování pro nás. Všimněte si, co je tam na začátek, nebo ne na začátek, ale co tam je. Je tam, ať tě neopouští milosrdenství a věrnost, dokonce přivaď si je na hrdlo a napiš si je na tabulku svého srdce, v podstatě, ať se to stane součástí tvého každodenního života, tak najdeš milost a uznání v očích božích i lidských. Co to je milosrdenství a věrnost? V jiných překladech byste například našli láska a pravda. A když si vzpomenete na to, co řekl Pán Ježíš, milovat ti budeš, je ta láska. Jo. A koho? Pána Boha a svého bližního. Tam je i ta pravda, jo? Protože když někoho miluju a jsem vůči němu poctivý a otevřený, no tak to je to milosrdenství a věrnost nebo láska a pravda v jiných příkladech. Tady to máte vlastně v tom jakoby vložené. Stejně tak je tady řečena velice důležitá věc. Důvěřuj Hospodinu celým srdcem a nespolehej na svoji rozumnost. Víte, tady není myšleno jenom, že to vymyslím líp než Pán Bůh. To je to spolehání na vlastní rozumnost. Ale my se dostáváme do situace někdy, která vypadá těžce, komplikovaně. Kdo se do ní nedostává? Každou chvíli se dostanete do situace, kdy máte dojem, že se na vás něco valí. V práci, doma, zdravotně a třeba nějak ještě jinak, v nějakých mezilidských vztazích, třeba se sousedama a tak. A říkáte si, no, jak bych to měl vyřešit? A teď máte strach z toho, že jo? A říkáte si, no, tohle je přece špatně, takhle to přece nelze, já udělám tohle, oni udělají tohle, co bych měl udělat proti? A Bible tady říká, důvěřuj Hospodinu celým srdcem, na svou rozumnost nespoléhej, znamená nevyhodnocuj tu situaci tak, jak ti říká tvoje mysl. Jak by si očekával, že to dopadne, nebo že to bude. Důvěřuj Hospodinu. To je základ. Důvěra Hospodina je základ a potom ten náš rozum a i ty naše strachy a tak, to můžeme postavit až na nějaké kolikáté místo za to. Důvěřuj Hospodinu. Protože Hospodin ví jednak, co je pro nás nejlepšího, a jednak on nás miluje. To je ta věc, kterou my si pořád neuvědomujeme, že on nás miluje, že jemu jde o nás, že on tobě chce pomoct věci vyřešit nebo provést tě věcmi tím nejlepším způsobem a má dávno mnohem lepší řešení, než jaké ty by si vymyslel nebo vymyslela.
A stejně tady je řečeno, neboť ve svých očích moudrý, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. Ta moudrost ve svých očích, to je taková ta lidská. A písmo nás vybízí, a znovu se k tomu vrátím, že máme hledat boží moudrost, která je jiná. Protože Pán Bůh vidí věci mnohem lépe než já. A když se držíme toho, co on nám říká, tak potom tady písmo říká, že to dá tvému tělu zdraví a svěžestvím kostem. Potom je tady řečeno, že když má člověk boží bázeň, tak se to mimo jiné, a takovou tu moudrost, se to mimo jiné projeví i jeho postojem k majetku. A ten postoj je tady řečený, že jo, cti Hospodina ze svého majetku i prvotinami z celé své úrody, bohatě se naplní tvé sípky a moštem budou přetékat tvé kádě. Když člověk dává Pánu Bohu tu úctu tím, že mu přináší část toho, co mu Pán Bůh dává, že v Bibli je řeč o desátku, vůbec není řečeno, že to nesmí být víc, naopak je tam výzva ještě k různým almužnám a dalším věcem. Tak to je výraz spolehnutí se na Hospodina. A Pán Bůh, a tady to zaslibuje nejenom tady, na mnoha místech, bohatě se naplní tvé sípky, moštem budou přetékat tvé kádě. A to platí dokonce i ve chvíli, kdy nevíte, jak to může dojít. Prostě Pán Bůh to nějakým způsobem udělá. Teď bych přečetl ještě další verš. První kapitola, velice známý, 7. verš. Počátek poznání, a v některých překladech je počátek moudrosti, je bázeň před Hospodinem. Moudrosti je kázní, pohrdají hlupáci. Zase moudrosti, ale to je tou biblickou moudrostí, tou boží. A kázeň ve smyslu jako poslušnost. Poslušnost těch božích věcí pohrdají hlupáci. Když to jak vezmete, kolik lidí vidíte kolem sebe na ulici, kteří naprosto neposlouchají, co Pán Bůh říká, co Pán Bůh dělá, nenechají se jim vést, no tak Bible o nich říká, že jsou hlupáci. Ale žel takových lidí je často hodně i mezi křesťany, mezi lidmi věřícími. A to je smutné, protože to Bible říká samozřejmě i o nich. Potom bych ještě přečetl vlastně to, co už jsem předtím zmiňoval, jen bych to připomněl. Počátek moudrosti zase je snaž se získat moudrost, boží moudrost, a za všechno své jmění získej rozum. Tady to není myšlený, že můžeme získat rozum jako to, co nám bylo dané. Rozum jako jedna ze součástí naší duše, víte, že duše člověka se skládá z rozumu, citu a vůle, tak rozum nám byla daná, nám byl dán, v tom rosteme. Ale ten pochopení, možná by bylo lepší, kdyby tam bylo napsáno za všechno své jmění, tedy za všechno, co máš, ať ti jde o pochopení božích věcí. Snaž se získat boží moudrost. Ať ti jde o pochopení božích věcí, tak bych asi překládal nejvíce nebo nejlépe tenhle verš. A to je takový apel. No a teďkon můžete jít celou tou knihou přísloví. Já nepůjdu celou, jenom tak některé věci připomenu. Když byste to začali číst, tak vlastně v těch prvních kapitolách a vlastně až, dá se říct, do 6., možná do 7. kapitoly, je to o té moudrosti a rozumnosti. Jo? Taková výzva. Člověk to někdy čte, říká si, to je skoro pořád to samé. Proč tam Pán Bůh tak často mluví o tom, že bychom měli mít tu moudrost a tu rozumnost? Protože je to důležité. A protože se jedná nikoliv o lidskou moudrost, ale o boží. Dokonce v některých výkladech, a mně se ty výklady líbějí, někteří výkladači říkají, že vlastně ta moudrost, která je tady někdy s velkým M dokonce,
Takže ta vlastně představuje Pána Ježíše jako takového. Božího syna, který nám přišel tu moudrost zprostředkovat na tenhle zem, na tuto zem. A my, když jsme ve spojení s Pánem Ježíšem, když s ním máme osobní, důvěrné společenství, tak také tu boží moudrost skrze Ducha Svatého, abych tak řekl, nasáváme. Mám ze své rodiny 2 příklady. A je to můj dědeček, jehož jméno hrdě nosím, Josef Haslinger, a moje maminka, což byla jeho dcera mimochodem. Dědeček pocházel z takové prosté řemeslnické rodiny, ještě navíc měl chatrné zdraví v mládí, hodně chatrné, ani ho nevzali do první světové války jako za vojáka, protože prostě nesplňoval zdravotní standardy, přestože věk na to měl, takže dostal v uvozovkách to, čemu se později říkal modrá knížka. A ani neměl příliš moc velké vzdělání, respektive on chodil část svých škol do německých škol, část svých škol do českých, protože byl sudeťák, a to byly ty základní školy, ta obecná měšťanka. Potom žádnou školu neabsolvoval, vyučil se a potom si dělal, to už později, takzvanou jednoroční mistrovskou školu, aby mohl, protože chtěl podnikat, začal podnikat potom už po nějaké době, tak aby mohl získat takový ten mistrovský, aby prostě to, čemu se dneska říká živnosťák. Žádné velké vzdělání. Tenhle dědeček pro mě, ale nejenom pro mě, pro spoustu lidí byl jedním z nejmoudřejších lidí, s kterými se kdy potkali. Pro mě také. Já do dneška ho mám za jednoho z nejvýznamnějších lidí ve svém životě. Nejenom, že to dotáhl daleko, vybudoval velkou firmu jako vlastní, jako podnikatel, prostě živil lidi a tak dál. Byl takový v úvozovkách malý Baťa, jo? Malý, protože zase ve srovnání s Baťou to bylo mnohem menší. Ale nejenom to, on zachránil spoustu lidí, židů i nežidů. Za války udělal mnoho věcí vlastně v odboji a i po válce, těžko vám to popsat, ale můj dědeček, tenhle, o kterým mluvím, v těch 80. letech, on zemřel v roce 1985, už v požehnaném věku teda, tak v Litoměřicích, kde žil většinu svého života, tak byl považován za místní celebritu ve smyslu, že v tom, že všichni se k němu skláněli s úctou. Prostě na ulici kdokoliv ho potkal z těch místních lidí, že jo. Dobrý den, pane Haslinger, dobrý den. Chodili se k němu lidé radit, až i z dálky. A proč? On od mládí skutečně hledal boží moudrost. A neměl vzdělání, na zkušenosti. Měl přesně to, o čem tady Bible mluví. Otevřené srdce plné lásky a hledal boží moudrost od mládí. Pán Bůh mu to dal. Druhý příklad je moje maminka, to už vezmu zkratce. Moje maminka ze zdravotních důvodů nedokončila ani základní školu. A to bylo veškeré vzdělání, které měla. A ani nedokončenou. Jo. Protože když byla v 8. třídě, tak dostala zápal mozkových plán, velice těžký, protože umře, takže samozřejmě skončila. Pak už ani nemohla dokončit ani tu 8. třídu, ani 9. třídu, bylo vyloučené, aby šla někam studovat. Přitom byla v úvozovkách velice vzdělaná, protože byla velice sečtělá, to později. A zase celý život jí šlo o boží věci na prvním místě a Pán Bůh jí dal velikou moudrost, kterou jsme poznávali nejenom jako děti a potom už v dospělosti, ale zase lidé ve sboru, lidé okolo, velice byla respektovaná jako moudrá žena. Kde se ta moudrost vzala? Ani jeden z těch lidí, a já takových lidí znám celou řadu, jo, to
jenomže tady s tím máme ze svého okolí. Ti lidé, konec konců vzpomeňte si na moudrost Jindry Zoula. Jo, velice moudrý člověk. A taky nebyl kdo ví, jaký super vzdělanec nebo něco takového. A zase celý život hledal Pána Ježíše Krista. Žil v jeho slově. Kdo z toho znali, víte, že to byl moudrý člověk. Byl takový ten typ toho našeho dědečka v něčem. Proč to říkám? To je ta moudrost, o které tady řeč. A když potom procházíte tím písmem, teda tou knihou přísloví, tak tady vidíte neskutečně moc přísloví. Když se řekne český přísloví, tak si vzpomenete na takový ty, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Mimochodem, to je tady z Bible, zrovna z ty letní přísloví. A podobných přísloví v češtině máme celou řadu. Určitě znáte. Co jsou to ta přísloví? Teď myslím ta v češtině. No to jsou zase něco, co lidé vypozorovali, považují to za dobré a tak se to tak jakoby lidově opakovalo, dalo se tomu nějaká krátká, skoro básnická forma, aby si to člověk dobře pamatoval a předávala to dřív se předávalo přísloví, já to ještě pamatuju, v rodině, jo, z otce na syna, z maminky na děti a tak. A takhle se to předávalo, babička s dětma to předávala vnoučatům a tak. Něco jsme se učili ve škole. Dneska zjišťuju, když tak občas se setkám s někým mladším, že těch přísloví zase neznají tolik, kolik jsme jich znali my. Už se to asi tímhle způsobem nepředává. Nevím, jestli ve škole, do toho už dneska nevidím, a v těch rodinách asi tolik ne. Je to škoda, protože takovéhle předávání přísloví a osvědčených věcí, tak aby si toto dítě pamatovalo, je důležitější, než to, co si člověk někde bez nějaké kontroly a řízení najde třeba někde na tom internetu. Ta přísloví, která čteme v knize přísloví, některá jsou také sformovaná, řekněme, až trošku básnickým způsobem. Ale občas jsou to jenom takové rady do života, které je dobré brát vážně. Například, to jenom tak na okraj, kapitola 24 se přímo jmenuje Rady pro život. A jsou tam různé rady. Zase je tam o moudrosti, je tam o tom, že nemáme závidět, zvláště zlým lidem. Jsou tam různé další věci. Například neraduj se z pádu svého nepřítele, nejásej nad jeho klopítnutím ani v srdci. Představte si, že máte nějakého nepřítele a jemu se něco stalo. A co my řekneme? Co dneska lidi řeknou? Dobře mu tak. Jo? Dobře mu tak. Znáte to, ne? A máme z toho, nebo máme tendenci z toho mít radost. On si to zaslouží. Dobře mu tak. Bible říká, neraduj se, nejásej nad jeho klopítnutím, a to dokonce ani v srdci, nebo to Hospodin uvidí a bude to zlé v jeho očích a odvrátí od něho svůj hněv. Když uvidí, že v tvém srdci je radost z toho, že ten nepřítel dopadl špatně, že mu to přeješ, tak Hospodin to bude považovat za zlé proti tobě a zároveň třeba odvrátí svůj hněv od toho člověka, takže nakonec ještě mu třeba pomůže. A takovéhle věci, takovýhle rád je tady spousta a ty rady často, ta zapsané přísloví, jdou proti tomu, co je v našich životech běžné. Teď se vám to zrovna ukázalo, že jo. Běžné je mít radost, když se nepříteli něco nepovede. Jo, ještě říct, patří ti to. Písmo říká, ne, to je hodně špatně.
Pak je tam, že taková věc, která je dneska velice nepopulární, ale funkční. Nepřipravuj chlapce o trest. Nezemře, když mu nabiješ holí. Nabiješ mu holí a jeho život vysvobodíš od smrti. Zase, to je o trestání. Netýká se to jenom chlapců. Těch veršů o trestání je tam celá řada. Dneska by vám ty moderní pedagogové řekli, že to je strašné a už by na vás volali sociálku a podobně. Ale víte, to je Boží slovo. To není slovo nějakého člověka, nějakého špatného rodiče zlého nebo nějakého špatného pedagoga, tady co je tady napsáno. To je Boží slovo, kniha Přísloví je stará možná 3000 let, možná malinko míň, ale to je jedno v každém případě hodně 1000 let nebo několik tisíc let. A to jsou věci, které tam jsou osvědčené staletíma. A já si ještě pamatuju, jak bylo dobře, když jsme byli malí a občas jsme nějakou dostali. Ať ve škole nebo doma. Ve škole byl pořádek a klid. A doma nám to nakonec jenom přispělo. Jo, taky, no, lecos bylo, že jo. Dneska nemyslitelné. No, ale výsledky jsou vidět. Když se člověk obrátí pryč od božích principů, od božích rád, tak prostě ty výsledky jsou vidět, ale nejsou pozitivní. Těch věcí je tady opravdu hodně, které jsou tady napsané. Já nechci tady probírat celou knihu Přísloví. Jenom jsou tady i takové ty výzvy k poctivosti. Falešné váhy se Hospodinu nosí, kdežto v přesném závaží má zalíbení. To je otázka poctivosti. Jo. Pak tady máme řadu dalších věcí. A víte, čím to končí? Tou nádhernou kapitolou o ženě statečné. Já jsem přesvědčen, že Pán Bůh přesně věděl, proč na závěr té knihy Přísloví nechal dát toto. Je to slovo, které platí, pokud jde o tu ženu statečnou, pro muže i pro ženy, pro ty ženy zvlášť, že je to o nich, ale pro muže také, protože je tam slovo i pro muže, dokonce je tam i slovo pro děti v té kapitole. A co tam je o tom, to už si přečtěte sami. Jenom bych chtěl tady vyzvat, a to bylo to, co mě Pán Bůh položil na srdce, abychom se řídili Božím slovem. A ta kniha Přísloví je proto skvělá. Amen.